Děkujeme. Tohle je vždycky tak strašná komedie od těch kapel, jak oni vždycky odejdou, jakože už to byla fakt poslední. A přitom mají jako na, samozřejmě připravené ještě další ty písničky. Ten největší, to je vlastně lež hrozná, to je jako už, mě už je to fakt strašně trapný, promiňte. Ale tam se chcete ještě jednu? Tak my vám dáme zase písničku ještě, kterou znáte. Je to prostě, je to Haleluja.